Dobrý den, opět po týdnu jsem rád, že se vidíme u Expressu Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se děje v našem městě. Obyvatelé Plačic a Svobodných dvorů jsou vystaveni nepříjemnému rámusu z dálnice D11. Město Hradec Králové zde proto provede kontrolní měření hluku. Hluk v oblasti Plačic měřili už před 3 lety. Výsledky sice nepřesáhly stanovenou normu, přesto radnice na žádost místních obyvatel nechá provést oponentní posudek. Na městskou část Plačice, tak na Svobodné dvory dopadl zvýšený hlukový dopad, vyplývající z provozu nákladních automobilů. Zatímco Svobodné dvory se brzy protihlukových stěn dočkají, Plačice zůstávají bez ochrany, tedy zatím, že záleží na nových výsledcích měření. Budeme případně požadovat, aby tyto protihlukové stěny byly i kolem Plačic vybudovány. Společnost Akustické centrum svá měření uskuteční na několika místech zatížené oblasti. V plánu má zaznamenat míru hluku před i po zbudování zábran. Výsledky se očekávají na podzim tohoto roku. Pro Východočeskou televizi Nikola Smutná. Přes 2 dekády usilovala Královéhradecká radnice o vykoupení pozemků na pražském předměstí. Teď se jí podařilo odkoupit poslední části. Za více než 1500 metrů čtverečních půdy zaplatilo město přes 2 miliony korun. Na pozemcích plánuje vybudovat silnici, která propojí nákupní zóny Tesco a Makro. První část nové komunikace od skonta vybuduje ještě letos soukromý investor. Město pak dokončí zbývající část a napojí silnici na okružní křižovatku u Teska. Kompletní dokončení očekává radnice do 2 let. Ukázky práce záchranářů, prohlídky sanitek, vrtulníků, základny i výcvikového poligonu záchranářů nebo soutěž první pomoci nabídne v sobotu 23. dubna den otevřených dveří zdravotnické záchranné služby Královéhradeckého kraje. Ten se uskuteční v areálu letecké záchranné služby za fakultní nemocnicí v Hradci Králové od 9 do 17 hodin. Těšit se můžete třeba na ukázku záchrany vrtulníkem z nepřístupného terénu nebo ukázku práce ve stísněném prostoru. Zájemci se navíc budou moci vyzkoušet práci záchranáře i na vlastní kůži. Hradecké koupaliště Flošna se chystá na letní sezonu a kvůli rostoucím nákladům bude muset některé vstupné zdražit o 20 korun. Celodenní lístek pro dospělého vyjde na 170 korun. Od začátku března je v objektu koupaliště otevřena i restaurace s novým nájemcem. Během zimy se dočkala kuchyně, zázemí i bowling renovace. Kdy se koupaliště otevře, ještě není jasné. V minulých letech to bylo v průběhu května, ale samozřejmě záleží na počasí. Koupaliště za 12 let fungování přivítalo přes 1 000 000 návštěvníků. Od samého počátku válečného konfliktu na Ukrajině se Hradec Králové snaží pomáhat, co to jen jde. V těchto dnech ve městě vzniká další adaptační skupina pro ukrajinské děti. Už více než 200 ukrajinských žáků bylo zařazeno do hradeckých škol. Pro děti předškolního věku fungují takzvané adaptační skupiny. Zatím počítáme s vytvořením 3 skupin. Jedna již funguje v mateřské školce ve Švendově ulici. Druhá funguje nebo začíná fungovat pod organizací Univerzity Hradec Králové a ve spolupráci s Junákem. A třetí skupinu bychom chtěli udělat v prostorách, které jsme dohodli se Střední průmyslovou školou stavební. Cílem těchto skupin je podpořit psychické zdraví dětí a zvyknout si na české prostředí. V každé skupině předpokládáme maximum 15 dětí. Ponese to sebou samozřejmě nároky na odpovídající personál, protože chceme, aby tam byl personál pokud možno pedagogicky vzdělaný. Město podpoří adaptační skupiny příspěvkem ve výši 366 tisíc korun a s jejich provozem počítá zatím do konce června letošního roku. Patrik Jandejsek, televize V1. Z Expressu je to vše, přeji hezký zbytek týdne a brzy opět na viděnou.